Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 8. 50. 36. 7. 62. 9. 51. 13. 11. 49. 4. 64. 48. 45. 47. 16. 30. 41. 2. A číslo 32. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Dva, jedna, jedna, tři, dva a šest. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.